Tak Vojto, na úvod prohra s Polskem, když půjdeme po stopách toho zápasu, v tom prvním poločase jste prohrávali až o 13 bodů. Jak jste se cítil v tu dobu? My jsme začali trošku nervózně, tak samozřejmě je to pro nás něco novýho. Trošku jsem to čekal, musím říct, ono samozřejmě ty začátky jsou těžký, je to první zápas. Poláci naopak byli absolutně bez tlaku, takže vlastně mě ten začátek lepší. My jsme začali trošku jako nervózně v útoku i v obraně, dělali jsme tam několik chyb. To nás teda pak provázelo víceméně celý zápas, ale tam se ten zápas nerozhodoval. Jaký byly v tu chvíli timeouty? Jak se chodilo na střídačku, jaký pokyny tam probíhaly? Nebylo to nic divokýho, bylo to prostě, že musíme, dostali jsme spoustu bodů z backdooru, nějaký trošku horší řešení pick and rollu, kdy jsme vlastně dokázali pokryt určitý situace. Takže o tom jsme se bavili spíš taktiku než něco jiného, protože samozřejmě jsme viděli, že ten zápas je ještě dlouhý a že 13 bodů není nic, taky se to ukázalo, do poločasu bylo srovnáno. Vy jste mluvil o tom tlaku, dá se porovnat ten tlak na tom světovém šampionátu v Číně a tady? Já si myslím, že hlavní rozdíl je v tom, že tady prostě najednou nás jako lidi berou hrozně jako favoriti, což samozřejmě ten bych jsme si na sebe ušili sami, možná až ty očekávání jsou možná až zbytečně velký, nebo samozřejmě, tak ono to k tomu patří, ale to je podle mě největší rozdíl to. Máte za sebou nepodařený vstup do turnaje, zítra Srbové, jak do toho zápasu nastoupit a co si říct z toho dnešního zápasu? Vyslí z něj dobrou energii, dobrý nasazení, který jsme podle mě měli. A zkusit hrát s nějakou větší lehkostí, zkusit si víc vytvořit nějaký dobrý střely. A dneska to bylo všechno prostě hrozně na sílu, bylo všechno upracovaný. A pak prostě ty body nepřibývají. No a samozřejmě hlavně pak v obraně už jsme nedokázali dotáhnout třeba dobrou obranu do konce, ať už to byl doskok nebo nějaká hloupá chyba, takže já myslím, že asi víme, co máme dělat, jenom to potřeba přebude se na to hřiště a zítra do toho zápasu může mít s čistou hlavou, protože zítra naopak od nás nikdo nečeká, že bychom to sebe porazili. Bude to hodně štěstí. Děkuju.